Vítejte při sledování magazínu U nás v kraji. Pojďme se podívat, co nás dnes čeká. Silnice v Čížkrajicích na Českobudějovicku už nevede přes soukromý pozemek. Českobudějovická nemocnice má nový celotělový CT skener. Studenti střední zdravotnické školy z Tábora zvítězili v soutěži Jihočeská sestřička roku 2018. Jihočeský kraj nechal v Čížkrajicích na Českobudějovicku vybudovat krátkou přeložku, díky které už nevede silnice přes soukromý dvůr. Práce včetně příprav trvaly 3 roky. Až do 4. října museli řidiči v Čížkrajicích projíždět touto cestou, která vede historickou branou přes dvůr soukromého domu. Celá přeložka měří přes 200 metrů a díky ní se řidiči vyhnou soukromému pozemku. Já jsem rád, že jsme ten obchvat v podstatě té stavby v Čížkrajicích mohli zrealizovat, takže už dneska řidiči nemusí vlastně projíždět tím statkem, tou bránou, která omezovala samozřejmě větší náklady, cisterny nebo nějaký náklady, jaký měli velký problém se tam vůbec vejít, nikdy to ani nešlo. No a v neposlední řadě samozřejmě ta silnice třetí třídy, jak procházela tou stavbou, tak omezovala samozřejmě i majitele a uživatele té stavby samotný. Kvůli výstavbě přeložky muselo být odstraněno i zhruba 10 metrů této budovy. Pokud se podíváte na letecký snímek Čížkrajic a vidíte tu starou silnici, jak vedla vlastně skrz ten dvůr, tak vidíte, že to je něco unikátního a asi neúplně praktického. Takže já jsem moc rád, že se povedlo za nějakých 10 milionů korun zhruba tu akci zrealizovat. A chtěl bych poděkovat i starostovi z Čížkrajic, protože ten se taky hodně zasloužil o to, že tahle stavba pozemkově se to povedlo vypořádat, takže ta stavba mohla být zrealizována. No, jsem moc rád, že obchvat se jakoby udělal, protože nám to jezdilo celou dobu pod okny. Jsme rádi prostě. Součástí přeložky byla i kompletní rekonstrukce silnice, která prochází Čížkrajicemi. Vybudováno bylo i odvodnění a nové sjezdy ze silnice. Radiologické oddělení Českobudějovické nemocnice má v provozu další celotělový CT skener. Nový přístroj snímá lidské tělo rychleji a ve více vrstvách. V rámci evropských projektů pořídila nemocnice také pojízdné rentgeny a další důležité vybavení. Nemocnice v Českých Budějovicích neustále modernizuje jednotlivá oddělení. Tentokrát přišlo na řadu to radiologické, kde se provádí například neurologická a kardiologická vyšetření. Zahajujeme provoz nového multidetektorového CT přístroje, který nahradil přístroj, který zde pracoval po dobu 10 let. V rámci specializovaných vyšetření a specializované péče v naší nemocnici tak dostáváme druhý, víceméně identický přístroj. V největší nemocnici v kraji rozhodně nebude ani jeden skener zahálet. Primář radiologického oddělení Petr Lhoták chválil nejen nový přístroj, ale také své kolegy. Je zapotřebí, aby tady byla těsná spolupráce mezi tím vyšetřujícím lékařem a tím obsluhujícím personálem, pro mě tedy pro ty moje asistenty, laboranty, kteří jsou nám v tomhle směru skutečně velmi nápomocní a je radost s nimi spolupracovat. S pořizováním nových přístrojů pomáhá nemocnici i Jihočeský kraj. Zdravotnictví má dopad prakticky na každého. A aby to zdravotnictví v jižních Čechách, a my se s ním chlubíme, aby bylo skutečně na té úrovni, tak je potřeba každý rok tam vlastně ty peníze do toho přisypat. Protože nemocnice sami z těch úřadových vyhlášek je nezískají. Díky financím z kraje a z Evropské unie se ve finále zkracují vyšetření pacientů. Člověk už pod přístrojem nemá ani čas na černé myšlenky. Byla doba, kdy se dělaly 2 skeny přes hlavu, dneska se dělá těch skenů přibližně 16, že ten sken může trvat půl sekundy. Vyšetření celého těla pak trvá pouhých 10 vteřin. Další výhodou je nezávislé zaměřovací zařízení pro synchronizaci dýchacích pohybů s ozařovačem. Nový CT skener pomůže zkrátka pacientům i lékařům. Na pravidelném zasedání tripartity se setkali v úterý členové Rady hospodářské a sociální dohody Jihočeského kraje. Rada řešila například podporu technického vzdělávání, rozdíly v odměňování žen a mužů a možnosti snižování těchto rozdílů prostřednictvím kolektivního vyjednávání. Na programu byla i jednání týkající se zahraničních pracovních sil. Rada hospodářské a sociální dohody Jihočeského kraje má celkem 21 členů. Ti jsou rovnoměrně rozděleny mezi jednotlivé členy tripartity, zaměstnavatele, odbory i státní správu a samosprávu.
Absolutním vítězem čtvrtého ročníku soutěže Jihočeská sestřička roku 2018 se stal v sobotu ve Strakonické nemocnici tým Střední zdravotnické školy Tábor. Družstvo ve složení Irena Košťálová, Jakub Prokop a Jakub Mareš zabodovalo v teoretické části soutěže a nejlépe zvládlo i praktické úkony v prostředí Strakonické nemocnice. Je by bylo povinností vám říct si, že absolutním vítězem soutěže Jihočeská sestřička 2018 se stává tým číslo 10, Střední zdravotnická škola Tábor. Ačkoliv práce zdravotního personálu v nemocnicích je spíše doménou žen, výsledky vítězného družstva ve složení Irena Košťáková, Jakub Prokop a Jakub Mareš nenechali nikoho na pochybách, že právě muži jsou v odděleních nemocnic nepostradatelní. Mně je potřeba, aby muži byli na takových místech, kde vlastně jakoby ženy nemají tolik síly a muži vlastně jim dokáží jako větší sílou pomoci, takže si myslím, jako, že určitě budu pokračovat této práci. V letošní soutěži změřilo své síly 16 týmů budoucích všeobecných sester a ošetřovatelů. 12 disciplín na různých pracovištích prověřilo nejen teoretické znalosti, ale i velkou míru zručnosti, zdravého úsudku a soutěžního ducha. Jedna disciplína bylo vyndavání stehu a připravování sterilního stolku, potom tam bylo uklidňování dítěte. Pak jsme taky měli oční lékařství, který pro nás vlastně bylo úplně poprvé, ale tady Kuba to zvládl úplně úžasně, takže za to jsme mu vděční. Smyslem netradiční soutěže bylo představit Jihočeské nemocnice studentům jako místo, kde mohou začít svou kariéru. Jsme chtěli představit i jednotlivé Jihočeské nemocnice, začalo to v té naší Prachatické, a chtěli jsme vlastně každý rok ukázat jednu nemocnici a tím, že ta soutěž by se měla vlastně po 7 letech vrátit zpátky, tak ty hosté budou moc vidět, co jsme za těch 7 let v té nemocnici udělali a budou vidět tu nemocnici v praxi. Je tady tolik týmů a když je vidíte, jakým způsobem opravdu prožívají to své umístění a ti, kteří zvítězili to své vítězství, ukazuje, že tahle akce má obrovský smysl. My jim ukazujeme vlastně, že být zdravotníkem je něco víc než normální zaměstnání. A já věřím, že tenhle krůček, který jsme teď udělali, povede k tomu, aby zůstali ve zdravotnictví. Vyvrcholení dne a předání cen proběhlo ve Strakonicích ve večerních hodinách. Odměnou všem soutěžícím byl bohatý doprovodný program i chutný raut. Dneska tady bude několik zajímavých vystoupení, ukázky tanců, bude tady barmanská show. V příštím roce se týmy budoucích sester setkají na soutěžním klání v nemocnici v Táboře. Zdravka, Tábor jede! Tak vedle mě už stojí absolutní vítěz soutěže Jihočeská sestřička roku 2018. Nicméně bychom tuto soutěž mohli přejmenovat na Jihočeský bratr, protože součástí týmu jsou i dva studenti, dva chlapci. Představte nám svůj tým, odkud jste? My jsme z Tábora, tohle je Kuba Prokop, kterýmu všichni říkáme Prokop, tohle je Kuba Mareš a já jsem Košťáková Irena. A dalo nám to hrozně moc, protože my jsme teprve ve třeťáku a některé ty výkony jsme tady dělali úplně poprvé, takže to bylo úplně úžasný a aspoň jsme si něco vyzkoušeli a myslím, že budeme dost napřed oproti našim spolužákům, takže... Mohla bych poprosit, jestli byste nám odtajnila nějaké disciplíny, aby jsme se malinko představili dané úkoly. Tak jedna disciplína bylo vyndavání stehu a připravování sterilního stolku, potom tam bylo uklidňování dítěte a nějaký hry a identifikace obrázku. Potom jsme museli resuscitovat fotbalistu. Pak jsme taky měli oční lékařství, který pro nás vlastně bylo úplně poprvé, ale tady Kuba to zvládl úplně úžasně, takže za to jsme mu vděční. A potom další, co tam ještě bylo? Vezmeme si nápovědu. Taky jsme si odebírání krve pro nás, jelikož jsme třetíáci, tak jsme ještě na praxi se k tomu nedostali, takže to bylo úplně poprvé, co jsme si to jako my mohli zkoušet. Nebo zavést si kanilu, prostě to bylo jenom teoretická zkušenost, co jsme měli ze školy a mohli jsme si toto spousta testů, kdy jsme mohli využít jakoby naše teoretické znalosti od paní učitelek až paní ředitelky, kteří nás na to připravují. No a myslím si, že tam bylo takovýhle zákroků mnoha a měli jsme
tu možnost si to vyzkoušet vlastně přímo pod stresovou situací, takže... Zeptám se vás, Kubo, co pro vás osobně bylo nejnáročnější? S čím jste měl největší potíž? Pro mě určitě převrátit... Můj kolega mi dělal jakoby figurínu a já jsem mu měl převrátit víčko, což jsem nikdy nedělal. A tak jsem se toho bál, abych mu nevypíchl oko, protože to by bylo něco hrozného. Třetím členem vítězného týmu Kuba alias Karel. Karle, my jsme zvyklí vídat v roli zdravotních sester spíše ženy. Vy hodláte v této profesi pokračovat, budete ji vykonávat v nemocnici? No já si myslím, že asi jo. Je to hodně jako zaslužná profese, myslím si. A hlavně je potřeba, aby muži byli na takových místech, kde vlastně jakoby ženy nemají tolik síly a muži vlastně jim dokáží jako větší sílou pomoci. Takže si myslím, jako, že určitě budu pokračovat této práci. To můžeme jedině potvrdit, protože oni dva jsou nám na praxích jedinečnou jako mužskou sílou a hrozně nám pomáhají, takže jsou fakt jako skvělí kluci. Letošní ročník se odvíjel ve Strakonické nemocnici. Jak se vám nemocnice líbila? Jak na vás působilo prostředí, Kubo? No, nemocnice je úplně úžasná, protože jak jsme zvyklí na tu naší, tak tady je to jak interiérově, i exteriérově prostě krásná nemocnice a to vybavení nové, příjemný personál hlavně, protože ty sestřičky jsou úžasné, i paní doktoři a moc takový sympatickým způsobem to na nás zapůsobilo, no. V této soutěži by se mělo pokračovat, protože pro naše jakoby následní generace to bude něco ohromného, že si můžou vyzkoušet vlastně i porovnat ty síly s ostatními týmy z celého Jihočeského kraje. A tato zkušenost, co my jsme tady všichni zažili, je ohromná a jsem za to rád, že jsme se na poslední chvíli se mohli dostat. No. Proč na poslední chvíli? Protože my jsme se dozvěděli, že sem jedeme jako třetí ročník až úterý ve škole. A ještě vlastně máte jedno specifikum, protože ostatní družstva přijeli ve čtyřech, vy jste tři, proč? No tak kolega z rodinných důvodů nemohl, tak odřekl nám dva dny vlastně před soutěží, tak jsme teda jako s tímto handicapem se teda vydali, čekali jsme teda horší místa umístění, ale já jsem teda hodně překvapený, jako nevím co říct dalšího k tomu. No. Takže i přes toto omezení jste soutěž vyhráli, my vám moc gratulujeme a ať se vám ve vaší budoucí krásné profesi daří. Díky. Děkujeme. Děkujeme.